Mám pro vás další příběh o překonání deprese. Čím to je, že když nás někdo kritizuje, slyšíme to okamžitě. Ale když nás pochválí, jen nad tím mávneme rukou. Jsme to, co jíme. A jsme i to, co posloucháme. Ale my slyšíme pořád jen samý blivajs. Depresivní věci, kritiku, co jsme udělali špatně. Za to pochvalu, tu zdravou stravu pro naši mysl, vždycky odmítáme. Myslím, že už jsem tento příběh vyprávěl. V roce 2004 jsem dostal cenu Johna Curtina a měl jsem pronést děkovnou řeč. Někteří jste tam byli a pamatujete si to. Řekl jsem tehdy, že mě překvapilo, že jsem tuto cenu obdržel zrovna já, že by mě to v životě nenapadlo. Jelikož mnoho lidí z naší komunity pracuje více než já a cenu si zaslouží spíš oni. Navíc bych bez podpory ostatních stejně nic nedokázal. Bez lidí z vedení našeho buddhistického společenství, bez mých kolegů mnichů, kteří se o mě starali a vás všech, sám bych to nikdy nezvládl a vlastně si cenu ani nezasloužím, ale přesto vám děkuji. To byla řeč, kterou jsem přednesl. O rok později jsem si řekl, že když lidé přišli na mou ceremonii, měl bych i já jít na ceremonii někomu jinému. Je to jako karma. Měl bych dát to, co dostanu. Tak jsem šel na ceremonii profesoru Joskimu. Pan profesor byl přednostou hematologie. Všiml si, že pacienti sice dostali v Charlie Gardens Hospital prvotřídní léčbu radioterapií a chemoterapií, ale po propuštění z nemocnice už o ně nikdo nepečoval. Řekl, že se rozhodl, že vykopne pár lidí z pokojů, jelikož takových pokojů v nemocnici je jako šafránu. Využil své autority a přestavěl pokoje na centrum alternativní terapie, kde můžete využít reiki, homeopatii, masáž chodidel, zkrátka vše možné podivnosti. A sponzorují to mlékárny Browns. Všichni jeho kolegové si ale klepali na čelo a mysleli si, on se pomátl. Protože nic z toho oficiální medicína neuznávala a najednou se objeví vážený profesor a dává v šanc svou pověst. Takže kdokoliv, kdo prodělal radioterapii nebo chemoterapii, tam pak mohl přijít na zcela bezplatnou masáž nebo reiki. A já jsem to chápal. Vím, jak mysl funguje. Je jedno, jestli reiki, homeopatie nebo masáž chodidel funguje nebo ne. Hlavní je, že někdo o ty pacienty pečuje. Někdo se jim individuálně věnuje. Někdo jim třeba půl hodiny mne chodidla. To funguje. Stačí soucit a laskavost. Někdo je tu pro ně a stará se o ně. Když mají masáž, jsou v přítomném okamžiku. Někdo s nimi soucítí, jako v meditaci. To léčí, vím to. Tak jsem si řekl, že ten člověk je opravdu velmi chytrý a moudrý. A zmínil i to, že podle výzkumu skutečně dochází ke zlepšení zdravotního stavu. Zkrátka funguje to. Takže když jsem slyšel, co dokázal, řekl jsem si, páni, to je hrdina. Skutečně odvážný člověk, který se nebojí stát si za tím, čemu věří a uskuteční to. A přitom pomůže lidem s rakovinou se zbavit spousty utrpení. Když přebíral svou cenu, tak řekl, no, určitě jsou jiní lidé, kteří si tuto cenu zaslouží více než já. Nevím, proč jste vybrali zrovna mě, když bych nic z toho stejně nedokázal bez lidí, kteří mi pomáhali. A já viděl, že to byla skoro stejná řeč, jakou jsem já pronesl před rokem. Jakou by pronesl asi každý, když dostane ocenění. Někdo vás pochválí a dá vám ocenění. Co uděláte? Řeknete, že si to nezasloužíte, že možná jiní si to zaslouží více než vy, nebo že byste to nezvládli nebýt vašich rodičů, partnera či přátel. A zde jsem si uvědomil svou chybu. Spousta lidí tu ceremonii pečlivě chystala, prověřovali mé aktivity a nakonec rozhodli, že si ocenění zasloužím. A já jim vlastně řekl, že se zmýlili, že je to lež. To samé doktor Josky. On si cenu fakt zasloužil, to je jasné. Takže příště, až budu přebírat nějakou cenu a budu mít projev, řeknu, děkuji, zasloužím si to. Čemu se smějete? Smějete se, protože se to nedělá, že?
Když vám někdo předá cenu a vy řeknete, že si ji zasloužíte, tak jste mimo. To se zkrátka neříká. A to je ten problém. Odmítáme přijmout pochvalu a ocenění. Pokaždé ji zavrhneme. Takže příště, až vám někdo řekne, že jste udělali úžasnou věc, odvedli skvělou práci, řekněte: děkuji, ano, zasloužím si to. Až vám příště manžel poví: to jídlo bylo vynikající, miláčku, odpovězte: děkuji, ano, bylo, zasloužím si to. Když si to řeknete, zbavíte se spousty depresí. Za to, když vás někdo kritizuje, že jste přijeli pozdě: jo, to je pravda, promiň. Proč každou kritiku přijmeme ihned? V květnu jsem byl v Sydney na konferenci a poslouchal tam jednoho buddhistu. Vynikající psycholog a psychiatr Eng Kong Tang přednášel o tom, že výzkumy ukázaly, že pokud chceme někoho pochválit, musíme jej chválit 15 vteřin, aby to vzal. Celých 15 vteřin a až pak to přijme. Na kritiku stačí 1 vteřina a je tam. To je pravda. Až budete příště chválit své děti nebo svou manželku, nestačí pouhé: děkuji, miláčku, jsi skvělá žena. Ne, musíte jí říct: děkuji, miláčku, jsi úžasná žena, jsi skvělá kuchařka, jsi tak okouzlující, jsem moc rád, že jsem tě našel, jsem moc šťastný, že jsi se do mě zamilovala. Jsi kouzelný člověk a máme se spolu báječně. 15 vteřin pryč, to by mohlo zabrat. A tak to je. Zkuste si to. Víte, že to tak je. Je vám už jasné, odkud se bere deprese? Zkrátka neslyšíte chválu. Posloucháte jen samou kritiku. Takže pokud chceme skoncovat s depresí, tak prosím přijměte pochvalu, kompliment nebo jakékoliv ocenění hned, jak jej vyslechnete. Zasloužíte si to. Když vám partner řekne: díky za to, že jste jací jste, nemyslete si, že si z vás dělá blázny. Nesnižujte jeho inteligenci. Řekněte: děkuji, miláčku, ano, máš pravdu, zasloužím si to. Ať to potěší i partnera. Když nebudeme chválu odmítat, budeme ji mít více v manželství i v práci. Protože když ji odmítáme, když někoho pochválíte a on vám to odpálkuje, jasně, že vás to odradí. Když odradíme lidi nás chválit, odradíme vzájemné uznání. Vlastně tím odradíme lásku. Co nám pak zbyde? Jen ta hrozná negativita, hledání chyb, poukazování na chyby druhých a pocit, že jsem hrozný, že jsem určitě nejhorší mnich od doby Buddhy, že jsem fakt hrozný a strašný. Když budete takto přemýšlet, jasně, že skončíte v depresi. Takže depresi můžeme vyléčit tak, že prostě změníme náš pohled na svět. Budeme přijímat vše pozitivní, přijmeme chválu, podíváme se na těch 998 dobrých cihel a víme, že i to pomine. Funguje to. A sbírejte vajíčka a ne kuřince vaší minulosti.